Prosím tebe, hele, nezapomeň na ten volant vlevo. Ale ty jsem zrovna nestal, kdo mi to první řekne, tyhle. Jsem na to myslel, tyhle. Já ti to jenom připomínám. Jasný, jasný. Já bych zase tady mě vztykal, to bych. Zpravím, jak se to rozmete, vole, tak já se zase. To je mimo. A ještě jsem tam naštval na spolu takovou mnohu učitací dobu, aby více měli možnost, tyhle, kolik bude to učit? Pátá pozice, připrav se. Počkej, maximálně jak můžeme tam. Vlastně, vole. Jo, protože než jsem dostal půl, to celý zase přespádám, vole, tak to je minimálně 10 minut. Ty vole, to nevím, jestli to dá. Ale, kámo, ale tak to v tom případě, jestli máme znovu vole půl hodinovou kvalifikaci. Počkej, tak vydrž. Tak my pustíme okamžitě, ne? A ty prostě, vole, čím rychleji si to uděláš, tím přijdeš do kvalifikace. Hele, udělej to rychle. Necháme to. Něco udělat. A hlavně, vole, možná ani na ty kvalifikace, já stojím psát, že když to bude random, mě to bude. Kouzel. No protože se mi to vysadlo těsně před startem. Tyve, já to musím, no. No. Nevyjíždějte kluci, jo? To začneš tak, či jako? Takhle to by to mohlo být. Vole, kolik zájel ten ten? To ne. Ty vole, no tak to nemá ani, jdeme na tom skole mrtní. Hele, takže já teďka volant nemám maškat, jo? Počkej. Mohl jsem to já vědět, no. Jsem to zjistil teď. Ne, já na to nemám maškat. Na tohle už ne. Michale? Kamu, nadechni no. Se zhluboka. Hele, nadechni se zhluboka. Já restartuju kvalu, jo. Ta bude trvat, dokud nepřijdeš, dokud si to neposkládáš a pak dám start rovnou. Protože já musím nahodit na televizi stoján, že jo. Musím se mít stůl. Hele, v klidu, tak to v klidu udělej. Já pouštím znova kvalu, jo. Takže normálně jezděte k Valdu, jo? Odteď máš 30 minut, Michale. Jo. Nevadí to, Maty? Maty. Ne, ne. Hele, já jsem říkal 11 málo a bylo by škoda, aby kvůli jednomu nás jelo ještě míň, jo? Navíc Michal byl dneska u mě, celý den nespal, já se nedivím, že je nasraný. A on si nechal poslat stoja na monitor. To mi prostě je krásný. Michale. Jo, jo, já tě slyším. Půl hodiny, klidu. Tak si ho dneska dáme dvě kvaldy. No. Jestli to kluku nevadí. Nevadí. Mě si střel, třeba teďka zajedeš do týka. Já jsem to mě zajel hodně. Ještě jsem. Tak dneska fakt už v klidu, jo? Jo. Ale jste v studio, jste v studio.
Jestli máte nějakou potřebu, si jdou po záchod, si si vyjeděte. Vždyť se i vyťakal. Holci, ten stojan budeš muset způsobit potom. No, já nevím, já fakt, že tuhle Imbus, nebo ne Imbus, spíš... Ten, na Imbusy? Jo, ten šestihrán, ten vnitřní, co je v tom šroubu, tak je tak kocky udělaný, že se do něj nedostaneš, prosím. No tak tam by, normálně bych to provrtal, já bych se vysral na jaký musí. Provrtal bych to na šroubu matkou a na zdar bazar. Taky řešení, ne? No, ale to je... No pak máš na to čas? Jo, jezdí dobře to auto teďka, ty vole, jo. Tak aspoň něco, ne? Dojedeš s tou oranžovou, Matý? Jo. Jedeš s oranžovou, jo? Jo. Ty vole, Danieli, ty jsi tam vymrz pěknej čas. A už se to ani nesmeká, víš? Jo, jako právě, že to drží v těch rychlých zatáčkách, ty vole. Beneš je ve stromech, seká trávu. Tomu to na, nějak dneska nejde, tyhle Benešovi. Víš? Já jsem si to taky všiml. Jo, jasně, měl jenom 1.51, vole. Ale to jo, rychlý kolo zajede kdejaký blbec. Jenže, vole, on zajede 1.51 hranu, ty vole. A na pohodu si jede 1.53, ty vole, na vrchno. Dobrý. Tak Petě Benešu píše, že má ještě nervy za ten Octavia Cup, jak jste tam si matoval. No, a ty se divíš. Jo, ale se mu rozbilo jako auto. No, nestojí tam ze mnoho z dobře, ty vole. Ale ne, jako originál auto. Jo. Jezdí. Takže Octavia Cup a ještě se mu rozbilo auto. Thank you.
Michale. Jo, jo. Já už budu hotovej. Jo, přišel jsem na to, kde má ty ovládací prvky, to je monitor. Teď jo. To říkal. Že už jsem přišel na to, kde to má ty ovládací prvky. A jako co? Monitor. Nekecej, kde? Ono ten vypínač je jako joystick zároveň. Aha. Tak vidíš, tak si to můžeš doladit ještě. A to jsem nevěděl. A to jsem zjistil náhodou. Tady to červený auto, to je tady na díly, ty vole, to si můžu vzít z toho něco? Počkej, jaký červený? To tady stojí, ty vole, celou dobu. Vždycky jsem trepu, ty vole. Jo, myslíš jako mě, jo. To je nějaký červený auto, ty vole. A vůbec nejezdí, ne? Tak si říkám, jestli jo, třeba... Jo, to je stream. Jak jako stream? No streamuje se to, video. Takže to musíš mít fyzický auto, jo? Ano, přesně tak, musí tam být fyzický auto. On mě Martin poslal, frandiáka, jo, že to už bych tam dneska nechtěl dát, jo. A tam bude potom tranzit, jo. Jo, na to jsi měl toho tranzit. A promiň, ale já už se pak dneska nabouvám to. O ne, ne. Zarazilo to dosud, že to drží, ale jenom to povolí. Takže já už se načítám do hry zpátky. Klidu, klidu, prosím se, klidu. Chvále ještě mi. Já si myslím, že to nic neudělá, dvě kvalifikace. To jo, ale skočit do toho. Ty jo, ale ještě matku už nedojel. Asi nevělo se šešil. Hele, teď by ti to jo, to je za tebou. To jo, ale já mám 2,26. Taky ti řeknu na rovinu, že trať byla 93% grip, jo? A teď je 94%. Teď stupně se zvedá. A grip rozhoduje, že jo? Spíš mě Maty zarazil tím, že jede plnou nádrž, to je. Myslím, že to lepší sedí. Prostě na škodovky ty kluci musí mít koule. Big ball. Nevím, jaký změny a jak moc to udělalo. Ale ve srovnání s tím Red Bullem, jsme jeli poprvé, že se auto dost změnilo, si myslím, no. Děkuji. No, pečivu, určitě pečivu, ty vole, jako. Takže asi kecám, ty vole, já píčovi. Jsem říkal, že postupně jsem to tam psal, že postupně ho budeme dolaďovat. Jako nejde všechno najednou, že jo? Ty vole, já jsem se nechci je, letím. A jsem v lese, vole. Jsem to udělal bukinu, vole. Nejhorší je, že ta trať je studená strašně. Ale nejdůležitější je dojet. Na tom se shodneme. A když to dopadne, tak jdu na slova, jak jdu taky na první místo.
Ty vole. Máš studený gumy. A už moc ne, ty vole, docela mě zaskočilo, že teď mi tady získáváte ty devíky. Marko, a bylo to dobrý výběr. To jsem zvědavej. No chcete si zvyknout. Až po třetím kole začne se dělní. To je malý. Teď už ta drát sedí. Máte gumy, jo? 28. Všechny? Jo. Tlaky nemění, protože tohle je konstantní hodnota a hodnota. Ale můžeš si s nima zajímat. A je to piči.
zatekačka. Ale odkrágoval jsem se. Teplota trati je 95. Já ti dám stream, ty vole. Teď jsi byl pryč, on se vrátil. No myslíš jako moje? No. A víš, nejradši by tě ho poslal na chvalky. Zatáčet, musel říct. Jen se neboj to brát u obluváku. Dvojka. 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 Trojkou. Vyprzí trojkou. Plnej, jen to tam mám. Ty vole. Ale, nejsme spolu relí, ty vole. Čtyřkou, kurz čtyřkou, tady, čtyřkou, čtyřkou. Nejezdíme, ale on to byl, čeká. Víš co, on nemá brýle, on dneska jde na monitoru. A ono je to jiný, že jo? Čtyřkou jsem jel. Moc. Dobrý. No, říkám moc. Říkám moc, musíš si přibrzdit a teprve potom si to. Tady trojčička. Tady dobrzdíme do trojky a zatáč se dvojky. Ještě ne. On už tam potřeji. A jen to tam blabej, jen to tam blabej. Tady trojkou. Tu vás je třetí, musí se přítat. Já vole, když chodím na trojku, tak vole to, tak nedávám spojku moc často, ty vole. No já... Dávám. Jako na dvojku jo, ale na trojku moc ne. Dvojka, dvojka. Dvojku tam dali, trošku ty trojkou, trojkou. A přibrzdit, přibrzdit. Dovnitřku a trojka, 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 trojka. A teď čtyřkou všechno. Vybrzdí, malinko. Plnej, moc, musíš dovnitř, vnitřkem. Ono to bude mít ale pár koleček a zvětnosti. O, uvidíme. Ale ten obraz musí být pěkný na tom. Je super. Já si to občas hodí tu lajmu, jak jsem ti ukazoval. Takže ty to vidím. Tu lajmu, přes obraz. To je ale divný, dělají to brýle, jestli to takže to nebude. Ne, to co jsem ti ukazoval, ale to patrčí do doby. Co to je za lajnu? Taková jako výčka, jako když to přejde s magnetem, víš co myslím, Dano? Jako když se přiblížíš telefon nebo magnetem k monitoru. Tak to máje. Ne, takový, jak kdyby si se rozdříznou obraz a to všechno ho kouknu. Jo, já vím, co myslíš, no tak jasně, a víš co, máš zapnutý vertical sync? Jo, vertikální. No, vertical sync si zapnutý. Tak to nevím, hodku, jestli nemá vertical sync, no, tak to je tím, vertikální synchronizace. Máš NVD kartu. To
že vole, já mám tam taky vole, já jsem to taky měl vypnutí a mě to taky dělalo vole. Hele, to uděláme po závodě. To si vole jenom zaštění, já myslím, že na to ani nepotřebuješ restartovat hru ty vole. Hele, poslední asi 2-3 minutky, pak zapneme závod, ale si zajezdíme. Tak na to nezapomeň, no, to si dej, ale tím pádem vlastně ty nemůžeš mít potom zamčený FPS. No, přesně tak. Takže, ale to nevadí, protože hele, já to tak mám a mě normálně nikdy, když třeba nejedu, tak mi to ukazuje 400 snímků za sekundu, ty vole. A když jezdím, tak 170, 180. Ale ty to prostě nemůžeš zamknout, no, protože jako mi tím pádem dělá tak, jak potřebuješ. Což jako může být výhoda, když máš dobrý počítač, a když máš tak špatný počítač, tak ti to může padat do strašných sraček, jako víš. Jo. A on to pridává input lag. Bez. Jako u mě to padá, říkám, bo to říká na 170, já jsem to měl na 80, já jsem měl to mám jednu pěst na max, ne? Ale stejně ho jedu na maxa. Ale to bude skôr ghosting, čo on hovorí. Nevím, zkus to, já si myslím, že to je tohle, to, jak to popisuje, vole, tak to je prostě ten metodicí, určitě. Mě to dělalo, mě se tak vždycky řezal obraz Vespa v tým první zatáčce, to ne, to a teď jsem to právě zrovna včera jsem se v tom sral a zapnul jsem to taky. A... No, tak uvidíme. Ale na to prostě potřebuješ mít dobré tuky. Ale vlastně to nemá člověk na ten, na to FPS, nebo když se to nějak jebat a tím pádem jsme vlastně se zkušel jako to spadnou všichni. Jo. Já vole padám jinak, jestli jsme na 150. Tohle je normálně, vole, já mám na 150. Tohle je normálně, vole, já mám na 150. Ten šrot tady furt stojí v tom depu, ty vole. Ten dotový se nenechá moc líbit. Tak asi to nebude pojízdný, když to tam furt stojí, ty vole. Premistři nepotřebujou jezdit. Jo, takhle, no, takhle jo. To tam neříká nic. Já teda ještě kouřím, ale... Běžte si ještě zakouřit. Já už to mám. Michale. Já jsem v pohodě. Jsi v pohodě, jo? No. Hele, tahle trať Kloši tak nevyspětatelná, že může vyhrát i tuto. Ale čím dopřím dnešním mým štěstí je asi ne teda.
No, dneska máme oba dva smůlu. Dneska je takzvaně den blbec pro nás. No. Ale já vtudy jsem mě potěšil s tou kartou, že je v pohodě. Tady mi někdo projedl autem málem, jo. Tohle auto stejně jezdí, víš, že jo. Aby si pak ty přední plechy vzal z něho, ty vole. Ale Čendo, já bych si normálně dal bacha na startu, ty vole, aby ti to auto neočesal. Aby se nerozděl, a nezačali to třísky z těch špáků tam, ty vole. A on startuje na druhé straně, tak je to dobrý. Já si šel, si přibereš mi to auto na špalkách, tohle. Jo, takhle. Kluci, kolik berete teda paliva, ty vole? Ale já 45. Asi taky. Po těch zkušenostech beru taky 45. Tam, kde ty si bral 20, já vlastně jsem myslel, že jsem dobu 40. Hele, tak jak mě nešlo palivo předtím. Jak no. Už to nechci zažít. Kámo, jak jsi to počítal, teď já jsem si úplně říkal, to snad ne, ty vole, ale já jsem si říkal, no, nebudu prudit. Uvidíme, ale hele, traťový grip je teďka 97%, vole, zvedlo se to o 7, jo. Trať se zvedla o 5 stupňů. Určitě se můžeme spolehnout na to, že to vydrží, viď? No tak jako čím víc kol najdem. Tak jedem. Nejhorší je, že ten countdown nemůžu posunout. Mm. To je jediný na tomhletom přiadminování na hovno. Ne, tak co naděláš? Nenaděláš nic. Ty vole, Ben je pěkně rozladěný, vole, z toho AC centrálu, vole. A ty se divíš? Takhle nasranýho jsem ho ještě neviděl, vole. Ale já jsem nasraný po tom závodě taky, vole. Když se podíváš, vole, na to, co mě tam prováděli, vole, tak jako... Normálně, vole, jsem byl, vole, jak... Přijela ze zadu toho placka, flákla to do mě, vole. Bylo mu úplně uprdele, vole, jo. Nějaký brždění nebo něco. Já jsem čekal, když se odpojíš normálně. No, Petr tam... Beneš je v boxe. Volant. Dane, volant. Pátá pozice, soustřeď se. Za chvilku jedem. 45. Já jsem to, já jsem měl kvalifikaci se stejným palivem. Hele, Benny píše, 130 je lepší jak obtávka, tady se pořád točí volantem. Ale tohle se mi nelíbí, já jsem na roštu na konci, vole. To jako ne. Hele, Michale, klidu. Ale teda... Matuš teda ty vole druhý flag, vole, v týhle kvalitě to jako... Ale... On je předtím na druhém místě. Prvý samo. Co jsi říkal? No, on mě rovnul potom v posledním kole, takže on byl druhý v té kvalifikaci předtím. Podívej, Benny přeje, ať to jde. Tobě taky, Benny, tobě taky. A Štefan, no ten přišel brzo teda, vole. Hned ho tady zjebu. No to si děláš prděl. To je. Volant. Volant ty vole, ty říkám ne, dej volant ty vole, ty ne. No ne, dej volant, vidíte ho před sebou kluci. Michale. Co? Vidíš, jo, Dana? Jsem tady, vole, dal jsem volant, prosím tě, jo? Dal jsem volant. Ty mě stresuješ úplně, vole. Dal jsem volant. Já vím, ale ty mě stresuješ, vole. Tak mi zabruč motorem, Dané, hezky. Jo,
Prosím tebe, Dane, až zasnou světla, dřív se nehejbej z toho roštu. Jinak ti to dá průjezd boxama. Uvidíme se v boxech, pane vole. No, ty tam stejně si pořád. Já bych tomu věřil, ty vole. Brzdovky svítěj, asi jo. Jo, svítěj. Tím nám dáváš najevo, že budeš furt brzdit dneska, jo? Počkej, takže ty to streamuješ, jo? Ne, streamuje to Martin. Ale jaká je Klausová zkratka pro jmenovky na touke? No, tak ty, to jsi si měl zatrhnout v C manažeru. No, mně to nedošlo až teď, jo, když prosím tě, mám monitor. Já se potom k tobě připojím po závodě a nastavíme to. Jo? Jasný. Kluci, 20 vteřin, takže good luck. Jo, hodně štěstí. Hodně štěstí. Napodobně. Jo, zmizel ty vole. Jeď. To je, Danovi se nevzmizel ty vole. Petr Beneš je první. Ty vole, mě to plave. Tak tohle byl odvážnej manévr, jo. Co, takhle se pod tebe potopí? No. Mě někdo když si říkal, když nevidí kusno, tak se mu udělej. No, no. Tohle bylo taky odvážný. No prdele ty vole! Hrozně by mě zajímalo, co tam si má nastavený, ale já jsem můžu připojit. Jo, mě to pípá, ne? Vypal mě, asi to mě vypalo. A vím proč. Hendo, počkej na mě, vole. Já bych rád. Já vím, počkáš až na konci. Matuše. Neboj, tam jsi někde vyslyšel. Já na to spomínám. No já už se jedná pocit, že mám. To nechci se dělat, nevím. Ty už jsi
Jo, už jsem se lek, že mě svítí kontrolka na pohybu. To za Jelza, 1,53,1. To by si měl to auto hodně nenažraný teda. Hele, teď mi mám pořád ty všechny vůbec, takže proto já to poté nevím. Hlavně dojďte, ať máte body. Tohle ho snad nedoženu. Víš, asi je něčím nafrčenej. Asi tam má... Asi tam má někde raketový motor. Ale jo, ale musel bych mě zaprdel. Prdela ty vole! Toto bylo čendo? Hodiny. Přidal jsem moc plynu. To stává už otáčku. No takže teď můžu jít na prdelý plátky. Jako by mi nestačilo dát za prdelý, to je ještě půlní černu za prdelý. Nové nejrychlejší kolo pro Petr Beneš 1,51,6. Tohle je hrozná hra. Se těším na moc. Ani nevím, jestli se na ní mám těšit. Já si myslím, že jo. Dáme to dohromady a bude hej. Ale ne! Já jsem fakt debil, ty vole, a toto jezdím každý den, ty vole. Bacha. To je dobrý, Michal taky už. Doufám, že se zase prostřídali. Tady je trošku provokačka do zrcátej. Tady na konci je to dobrý cíl. Hele, ale i Bereš dělá chyby, člověče. Teď jsem si všiml... Teď jsem si všiml, že ztratil. Hodně. No, tohle nejsou klacky. Na jednu stranu škoda, tam se člověk aspoň nemusel bát a to chvátnout. Nemusíš se bát tady na to chvátnout, teď se mě ta rozpáčka projela sama.
to se zjistí. No, docela slušně. Opáko. Takže pruser je, že já občas netrefím brzdnej bod, jako třeba teď. Nové nejrychlejší kolo pro Petr Beneš 1.51,1. Tak musím už jenom počkat na chybu, vole. Čendo, příště jim obuj botičku, jo? Cože? Příště jim obuj botičku. Aby se jim blbě jezdilo. Stalo kila navíc asi. No, a pak to může vás vonce ještě bere brázo celou nádržku, je to malo těžké, ještě, ale nikdo se tím nebourat. Takže to nejsme, tamhle to už. Ne, to byl Čenda. Hovno! Zase jsem to přetočil. Ta zatáčka je strašně. Beneš dělá chyby, no, zajímavý takový rozdíl. Tak krásně, jestli mi nenechal na ten hezký manévr prostoru. Jinak si papej mi vsuknul. Na to, vole, Daniela máme za prdelej. No, ty vole, tak mě znervozně pěkně v těch zrcátkách. Wow. Neboj se tam přišla pořádky. Ale mě to trošku ujížděl, tak já musím potratit na trojku. Počkej, nehejbej se mi, ty vole! Ne, jak nehejbej se mi? A já jsem tak debil, ty vole, já jsem takovej debil! No podívej se na to, co dělám, ty vole. To jsme mají. Čo, já jsem prostě tak idiot, vím to, tady mám až ten spojitý, ty vole. To neudělal, ty vole. Posledních 4 třikrát, ty vole. Tohle koukám, že když si na ten monitor hraje, to zvětšinou, vole, nějak když tam to napředil. Je, víš co, mi to dá úsilí, abych se tě aspoň trošku držel. Tak pojď, pojď. Ty vole. Ojí. Jo, prášíš mi na sklo, dobře. Jo, no, Matuš už je fuč, to samý ten Peťa. No, já už taky jedu radši na jistku. Ale Čudo, tam máme šanci jedině, kdyby je stavěli policajti. Ale, ale to je Peťa fakt nevyspytatelná. Otázka, kdy se mě povede hodit zase hodinu. Upřímně řečeno, už aby to bylo, už si mi zase nějak moc cuknul. Tady můžeš přidat. Nějaká technická porta. No to, ona taky může dojít. Bacha na to. Je strašný. Babi říkal, že vyčesal celou přeruku první závod.
vole, ty vole. Málem byla sekačka. A on to šlo jedna krev. A to šlo. Hop, a nebo to. Ale mohli bychom udělat taky nějaký reporty ze závodu s rozhovorem. To klidně můžeme. Víš, nějaký na hlavní stránu. Ale slušně mluví do těch reportů, slušně. Třeba pár teček. To bys to vydal do těch, každý chce nějaký těch. Já bych se třeba napsat do vagíny, zase jsem tam zařadil neutrální do trojky. Hele, to je do ripa, 100% hoši. On si nabral jenom půlku paliva. Určitě jo. No, konečně se mi povedl výjezd nebo průjezd poslední zatáčkou trochu. Ty ještě 26, to jsem zpátky může to půjde. No, třeba, že pokorní ujede s rychlostní bomba. No, já to vám řeknu takhle, docela to čiše gumy. Tak mě ne, já jdu nějak to kvěru na mě, evidentně. Až někdo pošetří pneumatiky, vole, tak na tom bude dobře. Thank you.
Teď jsem ti ujel, Michale. Co? To je na to šlapu trošku víc. Ne? Kde to? A hlavně já jsem teď měl problém, tak mi mě drží. Jízdní chybu. Matuši, Beneš pojede určitě do depa. Do depa? Pojede do depa. Pojede radši. To pro. No, tak stáváme, čeká. To on může, protože má prázdnou nádrž. Nové nejrychlejší kolo pro Petr Beneš 1,50,3. To je ještě tak 5,6, no. 15 pojede do depa, zhruba. Jde stále rychlejší a stále pomalší. Za to já to za tebou smažím, ale můžu tě dohnat. To je jedný chybí, co v 10 sekund máš. A je to tady. Kde je to tady? To je kaška. Jsem stíhal Matuše a prostě jsem jel na krev a posral jsem to. Za to rád nějak zvykl, ty varo. A je Daniel, že je? No, právě. Asi budu muset vypnout mozek a jet srdce. Kurňávají jsou mě za prdeli.
na rovinka. Už vím, kterou trať nenávidím. Poznaň. Ano. Myslím, že nejseš jediný. Do dalšího šampionátu vypadává z kalendáře, vole. Lepší jak Red Bull. Kurva, vole, Poláci neumějí postavit pořádnou trať, vole. Co chceš po Polácí? To tam dáme radši, vole, Velkou Británii. Tak kdo měl havárku? Já. Rejdo, ty jsi to rozbil? Ale v cílovce jsem udělal chybu. To stává. Mně to teďka přijde, že jim se zase jenom ruční brzdy, která tam není. Ani Matuše není vidět, vole. Ale chybí už bol. To je survo, ale nejrychlejší kolo. Jde na spotřebu. Ty vole. Prdele, aj to v prdele, aj to v prdele, aj to v prdele. Čekat, ne? Jo. Nabral jsem odruba. Teď budu stíhat si jízdu. Jo.
zbývá 15 minut. 15 minut. Kdo dělal sekačku? Říkám, že máme den blbec. To byl ty, jo? No kdo jiný? No ještě jsem to mohl být já, ne? Tak ještě jsem to mohl být já, že? Mám teď i žlutou gumu. A 10 minut dlouhá ryba. Hmm.
10 minut do konce. Zase nejsem okolo. Je Benet, kde jí má tu? Já jsem daleko za mě. Jo, 8 minut, vole. To pochybuji, že nás nepředjede. Kurva. Zase dvakrát kurva. Tak to znamená, že teda plán je pro mě, posledních 8 minut. A tuhle trek nesnáším, já vám to, já se přiznám. A já? Já mám rád technický tratě, rychlý tratě, ale tadle, ta nepatří ani k jednomu. To se zdá lepší jako v Red Bull. Zase, jo. No to si děláš to. Já mám úplně vysmažení gumy asi nejspíš, no. Ale připíšeme do pravidel, že poslední může se střelit prvního, vole. Tak dneska bych to byl já, vole. Tak víš co, Michale, za první, kde jsi vyspalej, jo. Tak ty reflexy nebudou tak dobrý a jdeš na monitoru, že jo, nevím. I když teda z mýho pohledu to musí být pecka na tom prohnutým. Je to bomba. Já nevím, čekej, ne, tyhle. Prý, tam už čekej. Hele, že Benes udělal chybu teďka. Kaši, já mám zadní, levou a kaši. Vežnu tím. Tak já mám taky, buď v klidu. To je musí mít všichni na kaši. Ale zatím je to perník, až to bude puding, tak to bude horší. Horší, až půjde do červeného, tak se to začne smykat. Jaj. Já si myslím, že gumy jsou na těch škůlovkách udělány velice dobře. Takže já dneska report nedávám, jo? To by byly samý hvězdičky. Pět minut.
Zbývá už jen 5 minut. Ty vole, už mám červenou tu dolů. Uši, jak ta červená zmizí, tak je refej. Mě už se klouže prdel. A Beneš asi havaroval. Hodiny. Podívej se, jaký máš dým. Ale mám 47. Já ji mám v červeně, ale vidím tam. Všechny tři zelený, levá zadní je červená. Taky mě ujíždí prdu, když jedu doprava. A mě ta ľava zadná jde už do červené. Ten malý bar vedle tej pneumatiky. No. Ta samotná pneumatika ako je zbarvená, to je značená. No, když jde do červená, tak je to průstav. Nebo vedle tej pneumatiky je do červená, ale ona celkovo je zelená. To je iba zahriate pneumatiku. Ja ti to potom řeknu, ak ťa bude slyším, tak až dojedem. No. Ja sa sústrím, ale mne Beneš nepředil. Kde je Beneš? On musel udělat chybu, má to někdo u sebe. Jo, to vydanem je. A ja som taky udělal chybu, no. A ne, kluci, to tomu to nemůže sedět, vole. Tomu neříkej. No, ale depo evidentně nebyl. Do pytle. Obruba. Dobrý, fuj. Ale ty, teď to vykosil, ale těžce. 2 minuty do konce. Uhni! Uhni. Starší gumiloši tím časy jdou dolů. Nebo nahoru. Ale zase vylít. No, má gumy světý, když ti to říkám. Já mám taky na trak. To říkám, kdo šetří domů na houky, to se musí jet krátce. Ty vole. Ve mě už začal svítit hlavou ruku, doufám, že je konec. Ty čtvrtě minuty. No tak už mám i pravou zadní. Nebo červenou. Ty vole, tohle si schválně hodím na motek.
Jo, ale já, jo, ty vole, já si s tím to za mnou, ty vole. Já ti říkám. Jo. Klapej na to. Já jsem přece, ale to je skvělý. Ta poslední zatáčka je dost pošidná, ty vole. Jehoši, ale já ti říkám, že tam mám jeden čtvereček červený už jenom. To bude zážitek, jestli to jde. Ty ve, což půjdu ty přede mnou do prdele. Já už jsem zvolnil. A ještě hodiny. Tak už já mám půl úplně vajzu asi. Mě to nesedí. Tím je pomalu. Dvojka. Asi jsem píchnul. A kde seš? Už skoro u cíle, vole. Ty vole, tak to tě nesjedu. Ty vole, já jedu stovkou, vole. Takže já jsem teprve v druhém sektoru, vole. Někoho mám za prdelej. To bude dán. Já už jedu fakt pomalu. Ty vole, tlačím to oči, moje. Stůj. Prdele. Ty vole. Ne, já jsem teprve měl zatáčku, ty vole, já jdu zatáčku 80, vole. Máš, ty vole. Jau. Ty vole, mě to urvalo ruce, mám ten volant. No, ty vole, tak to je škoda, to mě fakt mrzí. Ale fakt hoši, já jsem asi píchnul, protože levá vůbec nedržela. Já jsem teď nasranej, ty vole, deska. 2 sekundy jsem byl. Proč jsi nasranej? No takhle to zbodat celý závod, ty vole, to jako... To nemá obdobě. A nic to nezbodal. Tak to že ne, poslední místo je zbodaný závod. No ale jsou za něj taky body. Za všechny místa se boduje 11-5, kdyby nás jelo 11, tak... Ale Beneše jsem to, ty vole, Beneše jsem v cílovce ještě předjel, takže jel stejný počet kol. No, já jsem na něj ztrácel 40 sekund na do cíla, potom 14 len. Další, já jsem píchnul levou zadní, vole. Kovnej. Je to neskutečný. Jo, to jsem měl taky asi na sračku, protože pak vole vždycky v té poslední zatáčce si se roztočil. Protože mě zmizel ten červený čtvereček, jak jsem měl těch 100, tak už tam nebyly žádný čtvereček. A hlavně, když jsem měl tu levou, jak mě doháněl Dan, jo, tak jsem jí běl bez plynu. Na 4. No a já tam jezdím tak na 127 třeba. Ty zatáčce před tím SDčkem takovým hrusím, jak je doleva. Dobrý no, ale jako. Kluci, na to, kolik nás jelo, to byl perfektní závod. Ať jo, si každý no, říká, co chce, tak s touhle škrovkou se nenudíš. Hele. Ukaž mi někoho, kdo s ní zajede, vole, 45 minut bez toho, aniž by něco posral. Není to jako dvojka, že ti jede po kolejích. Ona ti nedaruje nic, no, tam musíš. Hlavně se mi líbí, že opravdu jsou ty pneumatiky udělané tak, že pokud překročíš ten limit té slejky, tak jedeš.
Mne sa páči, že keď začne utekať ten zadok a to dokážeme ešte udržať, tak to je zázrak. Ale, a teď si vem, je to škodovka, jo? Říkám, když jsme se ji snažili udělat prostě tak, aby to byla škodovka. A teď si vem, ty když tuhle tu škodovku upustíš a teď by si šel zajezdit něco, co sedí, tak vymrzneš neskutečný časy. To se jezdí geniálně, ona stačí Formule 1 potom, po škodovce. Jakou, že to jede mé most, tak já ji tam rovnou nahodím, ne? Asi můžeš, no. Kluci, zkusíme přilákat nějaký lidi, ne? Co? Bych chtěl fakt. Jako, já jsem rozhodil, já říkám, seru na nějaký klanový, ty vole, oni nám to dělají taky, ty zmrdi. Tak říkám, prostě... Hele, Michale, zkus to napsat taky na ty stránky, kde jezdíš, vole. Třeba se někdo chytne. Jsem na stránku Dirt, ale nikto. Cože? Stránky Dirt jsem to písal, ale nikto se na to nějak neozval. Dirt? Dirt? Dirt Rally. Jo, Dirt Rally. Víš co, tak ono, kdo to třeba nezná nebo nejezdí, tak ono je to těžký. No, na té škodovky musíš jít trošku takým tým rally štýlom jít spolu, by som povedal, lebo tam... No já bych neřekl, protože potom ztrácíš... Rychlo musíš zachytit, keď ti uteká zadok, lebo keď to len o chvilku zmeškáš, tak už to nezachráníš. Ale potom ztrácíš čas. Ale tých začátek sa to dá zachrániť. No tak vždy lepšie to udržať, ako sa pretočiť.